Modlitby, cymbalová muzika i kolotoče. To všechno bylo přístupné návštěvníkům Uherského Brodu minulý víkend. Sešly se tam totiž hned dvě pouti. Růžencová pouť k tamnímu klášternímu kostelu a Brodská pouť. Brodská pouť má v Uherském Brodě opravdu velmi dlouhou tradici a kulturní program vlastně jenom doplňuje takovou tu církevní hodnotu tady té Brodské pouti. A samozřejmě chceme potěšit publikum, všechny návštěvníky, co se do Brodu vydají, a začínáme tedy dnešní program cymbálovou muzikou Olšava. Právě Olšava hudební program zahajovala, a to hlavně tradičními folklorními písněmi z Uhersko-Brodska. Hrálo se až do pozdních nočních hodin a někteří návštěvníci si u muziky i zatancovali. Nejen návštěvníci s dětmi se pak mohli vydat také na oblíbené kolotoče, kterých byly opět připraveny desítky. Já bych to rozdělil na dvě fáze. Toto je taková ta fáze pracovní, kdy se nevěnuju své rodině. Já už tady mám 3 vnučky, takže rád s nima chodím na kolotoče, ale to si zítra odvídeme. A co se týká té vlastní pouti, mně se hrozně líbí, že tady je strašně moc známých lidí a že se všichni potkáme. Program pro věřící následně nabízela růžencová pouť, která má v Uherském Brodě tisíciletou tradici. Její součástí byla také noc modlitby s Marií, která se uskutečnila sobotního večera v tamním klášterním kostele.